rande. Děkuji, rozbilo se pér, Péru si možná polámalo, ale ručičky a nožičky mu jedou na 100%. Tohle je koncert made in China. Zastřelte Číňana. A dokonce dojde na unikátní milostnou scénu, auta a vznášedla. Omlouvám se. Řekni to čínsky. Já tě omlouvám. Neobloufej se, ale dívej se. Rachot v Bronxu. V sobotu večír.